Pamatujete si na tesákovou techniku, kdy jsme se krli a navinuli na protivníkovou paži? Myslíte si, že by se tahle technika dala udělat s dýkou? No, asi jo. Nebo s mečem? Určitě. S dlouhým mečem? A co když si dneska ukážeme skopnout? Ahoj, je tady zase Borek a Zdená s další šermířskou technikou a tentokrát to budou opět kopí z Hance Talhofra. Zajímavou, teda nakreslený máme poměrně hezký, zajímavý propletenec, kdy nakresleno máme... Toto. Jakým způsobem jsme se do této techniky dostali a co je napsáno? Napsáno je údeř soupeře, a, ale není, není tam obrázek. To znamená, můžeme zase diskutovat o tom, jestli je to zase úder s tím kopím, který tam má talhovru, už několikrát jsme to popisovali, anebo jestli je to bod. Ve výsledku je to zase jedno. To znamená úder na soupeře a pokud se ti on vykryje zesíleně, to znamená, provede kryt mezi rukama, pokračuj vpřed, zablokuj ruku a proveď bod na ten spodní terč. Tahle ta technika, pokud vám něco připomíná, tak je to technika, kterou už jste u nás několikrát viděli s tesákem a vlastně i s dlouhým mečem. Takže ještě jednou, k čemu tam dochází. Bodám, soupeř se kryje, já nevzdávám ten bod a pokračuju vpřed, blokuju ruku, navím se na ní a vystavuju soupeře hrotu s tím, že tady probodávám nebo zde. Ukážeme si to i z druhé strany. Pomaličku. To znamená, co mi zase kousek, ať se sem vejdu. To znamená, útočím, pokračuju na vynutí a vlastní bod dole, na spodní terč. Velmi často se děje to, že pokud se soupeř kryje zesíleně mezi rukama, tak je to. Protože jeho další práce je o tom, že bude chtít zkracovat vzdálenost a provádět tady nějaký záklon a hod soupeře na záda. Tahle ta technika celou tuhle tu část vlastně preventivně blokuje. To znamená, útočím navaluju se blíž, blokuju tu soupeřovou ruku, naopak se na ní sám navíjuj, navíjím, abych znemožnil vlastně nějakou její další práci a vystavuju soupeře hrotu na tom spodním terči a tím, že mu tuhle tu ruku blokuju, tak je pro něj vlastně, co v nimi kousek, ať se sem vejdu kvůli schodům, tak vlastně tam, tady se nemá čím krýt, jo? nemá jak tam šáhnout levou rukou, prostě tady mám čistý bod vlastně pod, pod žebra. Ukážeme si to i z druhé strany. To znamená, pomaličku útočím, soupeř se mě snaží zablokovat na krku, já blokuju tu ruku, kterou po mně jde a navinutím přemířím hrot a mám tady bod. Takže ukážeme si teď tu původní variantu bez toho zkracování, jenom ten útok na a ten vlastní zásah v nějakém středním tempu. Takže můžeme. Takže zde. A ukážeme si to i z druhé strany. Couní mi trošku. Ust, ust. Ukážeme si to ještě jednou. Já tam dobodnu, ať to máme opticky čisté. Couní mi trošku. Já jsem tady úplně stísněn ohledně dveří. Můžem? Ust, ust, ust. Ust. Tak toliko. Hans Talhoffer a páka při použití páky při boji s kopím. Pokud se nás budete chtít na něco zeptat, tak dole pod videem. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak nám dejte like a odběr. Po případě nás můžete podpořit na platformě Hero Hero. Takže zde na Borek, díky. a